Ahoj, já jsem Dana a v dnešním krátkém videu si ukážeme, jak si poradit s rozšoupanýma kalhotama, jak zalátat takový ty nepříjemný díry prošoupaný v rozkroku. Znáte to všichni. Myslím si, že většině z nás už se něco takového přihodilo. Není to žádná hitparáda a je to prostě třeba opravit. Takže budeme potřebovat buď kousek džínoviny, buď v barvě, která k tomu bude nejblíž, ať lícovou nebo rubovou stranou. Já jsem dneska úmyslně vzala špatnou barvu, abyste lépe viděli, až to tam budu podkládat. Případně můžete použít nažehlovací džínové záplaty. Já je úplně ráda nemám, protože je to pak o hodně tvrdší, než když se to udělá z normální džínoviny. No, pak samozřejmě musíme vybrat dobře nítě. Nebojte se hledat odstín nejen v modrých, ale i v šedých. Mockrát se šedá barva nejlépe zařízne do těch vyšoupaných míst a pak není vidět. Je velmi důležitý dobře zvolit barvu. Na nítech Aman Aspo se dělají 3 krásný džínové odstíny, takže neváhejte, mrkněte na to. No a pak samozřejmě džínové jehly. Bez džínových jehel džíny nešijeme, takže si dejte do stroje džínovou jehlu a jdem na to. Tady máme jednu kvalitní havárii, je to téměř odstrašující případ. A my si potřebujeme nejprve ustřihnout správně velký kus té džínoviny. Je vždycky lepší vzít větší, abyste podložili větší oblast, kterou my pak prošijeme, aby se ta tkanina jakoby zpevnila. Vidíte, že tyhle ty džíny měly v sobě elastan a tím se tady dělají tyhle ty nařasence, protože tam je vypraskaný. A je to jenom oprava jakoby dočasná, nikdy to nevyřešíte trvale, samozřejmě. Je to prostě oprava, která se občas udělat musí, protože máme každý svoje oblíbené džíny a nikdo z nás se jich nechce vzdát. Takže buďte trošku velkorysí při střihání té látky na podložení. Vidíte, že mám na tu díru opravdu velikou. Já ji tam schválně dám takhle, aby vy jste ji viděli trošičku přes tu díru. Takhle ji tam vsunu. Vidíte, že mám podloženou. Když si sahnu, tak mě končí tady takhle někde okolo. Já si musím vyměnit ruce, protože levou mi nejdou píchat špendlíky. Hezky to urovnáte. A dáte si špendlíky takhle, kde vám končí ta záplata. Opravdu se vyplatí dát tam větší, protože ji nemusíte tolika hlídat, aby vám neutekla. A pak ty přebytky prostě ostřiháme. Pořád si to rovnejte, ať tam nemáte zbytečné skladíky a takhle to hezky napícháme kolem. Vřele doporučuji, když to máte havarovan na 2 stranách jako já, na tomhle vzorku, tak udělejte nejprv jednu, pak druhou, ať tam nemáte těch špendlíků moc. Takže my jsme teď uchystaný. Záplata mi tam drží, je to podložené a jdeme na stroj. Nejprve si ze stroje sundajte tu část, aby se vám udělalo volné rameno. Prostě potřebujeme odhalit volné rameno stroje. A budeme to strkat pod patku. První směr, ve kterém potřebujeme šít, je ten, kde je to jako ruplý. To znamená tenhle, ten delší, ve kterým se nám ta díra jako vytvořila, kde nám to chybí, kde je to nejvíc prasknutý. U většiny strojů, pokud vám to nejde dobře, tak se dá patka jako dozvednout, že přitlačíte tu páku ještě nahoru. Aspoň bradry to mají všechny. Dám to tam. Vidíte, že když to teďka trošku narovnám k sobě, tak se mi ta díra jakoby zavře. A o to jde. Při látání použijeme rovný stehy. Já jsem tam schválně dala takovou nějakou šedou niť, abyste ty stehy trochu viděli. Na začátku zapošíte. A budeme jakoby látat tam a zpátky. Přes zpátečku dozadu, malinko to popotáhnu a zase udělám poměrně hustou, jako bych chtěla zesílit tu tkaninu, jako kdybych tam natahala nový nítě do vazby té tkaniny. Nejprve pořád v tomhle směru vždycky zlehka popotáhnu a přes zpátečku zpátky. U těch bradrů je výhoda, že když stisknu tlačítko, tak nemusím ani pustit pedál. U některých strojů budete muset přešlápnout, ale svůj stroj asi znáte, tak budete vědět, jak se vám bude nejlépe zapošívat. Tak. Určitě to udělejte trošičku větší přes všechny ty rizikové oblasti. Vidíte to? Takhle jsem to hodně jako přejezdila. To je v jednom směru. Teď si dojedu
na ten konec sem, zastavím s jehlou v materiálu, otočím si tu práci, urovnám to, zkontroluju si, že se mi žádný konec záplaty nepodhrnul. To bývá taková hloupá chyba a je to tam pak zbytečně tlustý. A pojedeme příčně. Není nutné, abyste končili přesně v té hraně. Čím víc to bude jakoby rozprskaný, roztřepený a nestejně zakončený, tím méně nápadný to ve finále bude. Takže jedeme, teď nemusíme zapošít, protože jsme neustřihli. A zase popotahuju, přejedu přes. Vždycky zlehka vychýlím ze směru. Vidíte, že je to práce na pár minutek. Ono se nám do ní nikdy nechce, ale hotový je to hned. Tak, ještě dopředu. Takhle tam uděláme pěknou látaninu. Zapošijeme, odstřihneme. Tak. A takhle ten zázrak bude vypadat hotový. Tohle opravdu vydrží dost dlouho. Vyndáme špendlíky. Otočíme. A ten přebytečný materiál prostě odstřihneme. Já to vemu takhle, abych si nestřihla do kalhot. Nechám tam tak půl centimetru od těch posledních stehů. Ono tím, jak je to stříhaný v různých směrech, tak se to zas tak moc netřepí. A oni obvykle kalhoty, které už jsou v tomhle stavu, to mají stejně za pár. Je to takový poslední přibrždění předtím, než se jich budeme muset zbavit. Odstřihneme ty přebytky. Zbyde nám tam jenom takovýhle elegantní kolečko nebo šišojt a je to hotový. Takže takhle na látání. Druhou stranu bych udělala úplně stejně. No a věřím, že jste to zvládli. Nic na tom nebylo, že ne? Stejným způsobem můžete opravit nejenom rozšoupaný rifle, ale taky prodřený monterky, popraskaný tyhle ty pracovní typy kalhot, kde to nehrajeme tak na eleganci, ale důležitá je ta zpevňující funkce. Pokud vás video bavilo, přineslo vám užitek, dejte mi like, napište mi do komentáře a pokud máte nápad na video, který vám ještě schází, tak se nestejte si říct. No a samozřejmě koukněte na Šití s Danou, na portál, co je tam nového za kurzy. Mějte se moc krásně.